Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Wenzel. David Wenzel je v Guinnessově knize rekordů. Vy jste mistr světa vlastně? Nejsem mistr světa. Nebo v Guinnessově knize rekordů světový rekordman. V podledovém potápění, nebo jak se to jmenuje? No, něco takového, podledník jsem. Podlední. Hmm. Čili vy, když se potopíte, tak podledem. Ano. A zároveň ale to souvisí s tím, že vy jste takovej propagátor a uživatel otužování, takže jo. Ano, momentálně jsem propagátor otužování. A když jste mluvil o tom rekordu, tak já jsem vám přinesl něco speciálního. Jako vodu co z té doby, jo? To je, prosím, voda z rekordní díry. Já jsem si to myslel. Já jsem to jste moc hodnej. Já jsem vám ji přinesl. Já jsem si říkal, kde ta voda je. Já jsem ji přinesl víc, protože jsem si říkal, ona je to téměř relikvie. Jo, je studeňoučka, to je paráda. No. Ne, tak děkuji moc. To je z té rekordní díry, kde jste udělal ten rekord. Ano. Jo, a já zase jsem pro vás, abyste mohli když tak ukázat výhody otužování, nechal připravit takovou káť, ať nám ji sem daj, že byste, protože já jsem si všiml, že se teďko otužování šíleně rozproudilo. Všiml jste si toho taky? Já jsem si toho všiml, ano, rozproudilo. Že na to máte vliv, že to je váš vliv? On se každý otužuje teďko. Ono to souvisí s tím, že oni se objevují a myslím, že vy k tomu budete rozumět. Tohle je led, to je led. To tam budu dávat já sám. Led. Půjdete do toho a na vás. To jde, ne? Ano, já led, no, v pořádku, já led znám. Abyste byl jako doma, potopený pod ledem. Ano. Ale to otužování, že prý to je dobrý pro zdraví. Ano. Nahubnutí. Taky. A sex. Taky. Já jsem to viděl v titulku. Ano. Zaujalo mě. Vlastně jsem si říkal, je to na všechno vlastně. A čím to vzniklo, že to je na všechno? Nebo lépe řečeno, tak že se otužuje člověk, aby byl zdravý a odolnější, to chápu. Já si začnu tím, že jako skutečně teďka je to prostě fenomén, lidi do té vody lezou a je to samozřejmě daný tou dobou, tím, že dneska nebo vlastně před rokem a půl se nikam nemohlo, tak spousta lidí se nějakým způsobem probudilo a když nemohli do posilovny, když nemohli do tělocvičny, tak prostě vlezli někam do nějakého rybníku nebo nakonec, já mám taky na balkoně sud, takže já sám si lezu do sudu. Vy si taky, když máte já chvíli... Já sám si lezu do sudu, no. Já, když mám chvíli, pozor, ano. A vy máte ten rekord, musíme říct, v nějakým beznádechovým módu, nebo co, jo? No, nejdřív se musím nadechnout. Tedy... Ale potom. A jak dlouho to je? Takhle, bez, já teda řeknu, v čem mám teda ten rekord. No, ten rekord, já se prostě to jako nadechnu, zanořím se do jedné díry. A jak dlouho? Bez nádechu dalšího? Ten rekord jsem plaval minutu 35 a bylo to bez neoprenu a pod ledem, pod ledovou, ano, bez všeho, měl jsem plavky a měl jsem brýle. No a teďko, vy máte doma sud. Já teda navážu ještě na to. Navazujte, jak potřebujete. Já budu navazovat. Skutečně to otužování je téměř jako všelek, takže, jak jste říkal, je to třeba na hubnutí. To hubnutí, kolik se tak zhubne jako za to potopení? Tam to naráží na to, že ve chvíli, kdy vy se potopíte do té studené vody, tak máte jako ze sebe takovou radost, že mnoho otužilců... Přesně, mnoho otužilců to jde oslavit do cukrárny, takže to ne, pak já, se tolik nehubne, no. Ne, já žeru spíš, jako když jsem stresovaný. A tohle to zbavuje stresu. Výborně to zbavuje stresu. No ale takže počkejte, a kdybych se nešel potom našel, tak jakou bych zhubnul? Odhaduje se, že 5 minut v takhle ledové vodě. Když to přežiju, tak zhubnu. Když to přežijete, tak je to jako 40 minut běhání. 5 minut ve studené vodě? No, tak dneska je rychlá doba, potřebujete jako velmi rychle. Já tam chci sypat ten led už. Jo, takhle. Aby se to ochladilo. A je tam voda? No, voda tam není, budete jenom pod ledem, ne? Aha. Když tak nám tam dejte vodu, prosím vás.
No, oni nemají odkud, víte. Já vím, no. To jsem se šel podívat. No, ale tak, že byste se prošplouchal v ledě, v ledu, to nemůžete? Tak ne, jako tak se jenom... se prošplouchat, no. Úplně se neprošplouchu, jako... spíš si zarachtám, no. Co? No, ano. Že se tak zaracháte. Já si jenom... zarachtám. No. Ne, tak já jsem to chtěl dělat proto, abyste pak na to nemusel čekat, ale tak to je to hubnutí. Takže no. Říkáte 5 minut jako 40 minut chůze? Běhání. Běhání? Hmm. Běhání dokonce? Ano, ano. Mohl byste být tak hodný, že byste mě pomohl a to no, nebudu sám rvát? Samozřejmě. Nebo vemte druhej, no, dáme to. Ono se vám to trošku rozpustí. To bude jako, můžete tady sedět, mě to je jedno. Mně to je jedno, ale je to nekolegiální, no. Bude paráda, ne? To je hubenej, to je neuvěřitelný. Já si tam taky pak žuchnu, jo? Jo, jo. Já si to tady nechám po show potom. Se domů vrátím jako laň. Velký všecky saka doma. Tak, dobrý. No, já bych to... No. Děkujeme, Marcele, díky. Hmm. Já bych to nechal zavadnout malinko, ne? Dobře. Tak jako, aby se vám tam... To nebylo takový tvrdý. Tak tohle necháme tadyhle stranou. Sám to zamíchal, aby nebylo studený nahoře. Tak to jsme probrali hubnutí. Sex, jak to zlepšuje sex? Jako, že vás úplně přejde na něj myšlenka, nebo... ono to srovnává hormonální nerovnováhu. Že jí to vygumuje, ne? No prostě zvyšuje to, zvyšuje se, u mužů se zvyšuje testosteron. Jak to víte? Jak to vím? No, hele, nesou vodu. Já jsem si to... Jo, jenom to tak zalejte, dobrý, díky. Byste neřekl, že jsme to odflákli. Zvyšuje to testosteron, jako že on se zblázní z té studené vody a... Ne, tak jako dneska samozřejmě je spousta jako výzkumů o tom, že testosteron u mužů klesá, stále klesá, stále klesá. Mužu. Až, no u mužů. No to jo. No, stále klesá. A tohle to srovnává celkově hormonální prostě nerovnováhu. Ne, a říkají vám to nějaký lidi třeba o tužilci? Jo, říkají. A jak je to s ženama? Jako tak jim to pomáhá? Ano, tam to taky pomáhá. Jo, tam se taky... No, ve stejný. Zvyšuje se testosteron tolik nepotřebuju. To ne, ale zvyšuje se libido a... Zvyšuje se libido. Tak já bych byl proto, že byste nám trošku předvedli, já bych vám tam přidal tady lahočský... Minerál. Minerál. No, to je lahunký i ten. No, to je... A vy máte na to nějaké oblečení nebo něco? No právě, já se slíknu spíš. Jo, jako doplavek. Doplavek. Nebo do otužovacího. Já jsem přišel časem na to, že úplně nejlepší je, aby se člověk jako nezdržoval, přeci jenom do té vody jde člověk na 2 minuty, že jo? Na 2 minuty, že jako no. Brát si plavky, to je zbytečný, to se nepředlíknete. No to je pravda, no. A to, takže... Takže třeba, tam jdete nahej normálně. No tak já dělám třeba to, že, to se mi stalo loni v listopadu, nechtěl jsem se jako příliš zdržovat, už jsem trénoval na rekord, tenkrát byl už lockdown, takže v 9 jsem musel být doma, v 8 jsem vyrazil. My tam vyrážíme takhle nahoru na Cínovec, to je o 700 metrů výš. Uh-huh. A my tomu tam přezdíváme Mordor, protože ano. Tam ještě než dojdete od auta k vodě, tak už jste zmrzlí. A já jsem se slíknul do naha doma, vzal jsem si jenom pončo, vjel jsem tam, došel jsem k vodě, vlezl jsem tam na 10 minut a když jsem se vracel, tak jsem zjistil, že ten vítr to pončo hodil do vody. A tak jsem to pončo teda vzal, 15-kilový, vzal jsem ho do auta, dal jsem ho dozadu. No, ale nahej, co mi zbývalo, tak jsem musel jet no, ale... z Cínovce, to je E55, tam se jede přes Dubí. A samozřejmě, když jako jedete z toho otužování, tak se takový fresh. Já vím, ale tohle, co popisujete, jste se vrátil jako dítě plný testosteronu domů. Jste rozkop dveře a... No, ale bylo to samozřejmě napínavý, že jo? Protože no, jsem čekal, jestli mě někdo zastaví. Jestli mě někdo zastaví, nebo ne. A ještě mi řekněte jenom na závěr, co si myslíte o výřivce. Co to je? Taková horká voda bublá, nádherný. Já jsem o tom slyšel. Jo. To je něco jako tohle, ale obráceně. No. A je to příjemný, ta teplá? Je, tam mám strašně, je to dobrý na hubnutí, na sex a... A
Dají se v tom dělat rekordy. Cože? Dají se v tom dělat rekordy. Daj, daj. No tak super. Když se ženete dobrou partnerku, tak mu tam tak zkusíme to. Já vám tam přidám tuhle tu lahožskou lahodu. Je to teda... Počkejte, ukážem to lidem, aby viděli, že nelžem. Tak to takhle, takhle to tam máme nachystaný. No, tak nebude to taková pecka, jak jste zvyklí, ale že se malinko osvěžíte, že domů nepojete utáhaný aspoň. No. Dobře. Jo. Tak já se jdu připravit. Vy se vracíte domů dneska? Já se vracím domů. No, tak pojedete. Aspoň jsem si to myslel. No, tak pojedete v dobrým stavu. A kdyby vám něco bylo nebo to, tak to už pak jako zařídím. Dobře. Vy se na to pojedete převlíknout teda? Ano. Dobře. Tak a vy nesete mikrofon výborně. To je to, co bylo odfouknuto? No, to je ono, no. Jo, jo, to je ta slavná. No, ale vypadá to, já mám podobný do výřivky, no. Nemám tam tu kapsu pěknou, ale jinak je to podobný. No. Takže, my si tam, já vám to podržím. Mám si to teda sundat, jo? Ne, počkejte, jak, co si chcete sundat? Jako to, to pončo? Nebo jak tomu říkáte? No. Jo, a co pod tím máte? Měl jsem si něco brát. My jdeme v 10 večer, hele, takže tam je ještě trošku problém, aby jsme někým neotřásli hluboce. A vy tam chcete jít nahej? Tak jako většina otuželců. Vy to možná děláte proto, ne? Teď mi to došlo. Ne, v oblečenej tam bude. Ne, ale vy si zase nechcete prochladit župánek, že jo? To se neprochladí. Ne, tak si to sundejte, no. Já věděl, že to je žertík takový. A pod tím máte ještě jedny, koukám. No. Jste zatrenkovaný dost. No. Tak s tím jim vyloučením. Co pak, proč máte dvoje, aby vám nebyla zima na zadeček? Neoprenový. Ty druhý ne, jsou. Ne, nemám samozřejmě neoprenový. Ne, tak nám ukažte takový setkání s ledem, jenom. Potřebujete něco ještě, hudbu třeba trošku, zahrajte tady, prosím vás, trošku nějaký podkres, ať tam nejdeme tak na sucho, jde se do ledu, jo. Jemně, no. Já vítám. Vítáte? Můžu vás trošku takhle ošplochnout, jako... No a jak je vám? Docela frišno. Ale úplně jiný kafe, ne? No, tohle je úplně něco jiného. Cítíte ten testosteron, jak to je nahoru? No. Já na tom krásně sedím, jako... Já to koukám, no. No. A... Vy sedíte na ledu v podstatě. Přesně, takhle se to má dělat, aby to stoupalo. Tak až budete mít pocit, že by to mohlo začít padat, tak radši vylezem, ne? Já jsem ready. Vy jste prochlazený, jak jste potřeboval. Já jsem prochlazený přesně, jak jsem potřeboval. David Wenzel. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.